Tak Martina, máme za sebou třetí zápas čtvrtfinále proti Chomutovu, který byl první domácí, ale bohužel jsme ho prohráli. No, tak já si myslím, že tady rozhodla jedna šance, vyrovnaný zápas, určitě si myslím, že kvalitní, brusil se nahoru dolů. Je to škoda, no, prostě bylo to o šanci a Chomutov tu jednu šanci proměnil navíc. No. Byli i důrazní v předbrankovém prostoru, protože obě dvě branky padly po dorážkách. Určitě, tam to byla střela, důraz, no, dorážka, my jsme to na tréninku trénovali, asi se na to budeme ještě muset zaměřit. Je to škoda, no, tam ta dorážka. Větší důraz před brankou nám určitě chyběl. No. Ty jsi další dobu za juniory nehrál, připravil jsi se s Ačkem, vlastně teď jsi naskočil až do toho čtvrtfinále, jak se cítil, nebo jak se cítíš v téhle sérii? Tak já se cítím výborně, jako pro mě je to super, konečně jsem si šel zahrát a myslím si, že i dobrý hokej. Určitě je to pro mě čest hrát za juniory za Kladno, takže jako já se cítím výborně. No. Jako teď se to musí hodit za hlavu, poloučit se z chyb a zítra je prostě nastoupíme a musíme rošlát. Bude to asi hodně těžké, protože oni mají výborný pohyb. Určitě, ty brusly nahoru dolů jsou výborně fyzicky připravení. Je to tam vidět, že v Chomutově ta kvalita tam je.